Čus, já jsem zpět s dalším videem a jak jsem minule sliboval, tak vlastně teďka mě čekají tři velký závody po sobě. První z nich je v Dánsku v Kodani, Red Bull Copenride, zlatá zastávka FMB World Tour. No já jsem právě teďka dorazil na trať, která je tady docela hodně zajímavá, docela divoká, spoustu lešení, veliký stavby, takže já se sám teďka na to půjdu podívat a ukážu vám, jak vlastně tady ta trať vypadá. Tak jo, jsem nahoře na rozjezdu a musím říct, že ta stavba tady ze zhora vypadá se ještě větší než ze spoda. Jsou to nějaký 4 patra vejšky a na začátku takový bank na rozjezd a první skok je takovýhle docela s placatým odrazem, dřevěný odraz, dřevěný dopad. A zatím, tamhle někde, nevím jestli je to vidět, je step down, na který ale teďka momentálně není žádná lávka, takže se tam nemůžeme jít podívat, takže to vám ukážu pak ze spoda. Takže po prvním skoku je teda step down, který vypadá fakt pěkně, vypadá, že má hezký odraz, docela dlouhý dopad, takový prudký, takže to si myslím, že bude fakt příjemný na triky. A potom takovýhle skok, který má taky docela velký odraz, příjemný, vypadá, že není moc koplej, takže tohle co si myslím, že bude fakt super. Jako další překážku máme tam ten velký quarter transfer, dřevěný odraz, který vypadá fakt veliký. Naštěstí je to na mojí stranu, takže to je dobrý a to taky vypadá moc pěkně. Takže tady tenhle ten začátek, zvlášť ten step down, skok a quarter vypadá fakt dobře. Druhá část té trati je taková, myslím, docela technická, už fakt menší, velká boule, pak takový menší skok, další boule, step up a quarter, kde to vypadá, že to bude hodně naknap z rychlostí, takže uvidíme, jaký triky tady na tom padnou, ale myslím, že vzhledem tomu, že to je zlatý závod, tak všichni to tady budou docela hrotit. No a jako poslední samostatná překážka je potom tenhle ten velký skok, který jen tak pro představu ten odraz má údajně 4,20 m. A je to fakt hodně velký step up, takže ten dopad má možná nevím, 7 metrů, něco takového. Je opravdu veliký skok, na to jsem zvědavý. A na tohle je teda postavená samostatná rozjezdovka a tady na tom skoku se potom pojede taky best trick. Cześć. All over the place. Maybe push it for. Zatím jsme v podstatě jezdili jenom tu druhou část trati, protože celý den klasicky fouká, snad už by to nebyly ani závody slopestyleový, kdyby prostě nefoukalo. Ale teďka na večer to vypadá, že je to trošku lepší. Pořád teda fouká, ale je to o malinko lepší, takže jdu teďka nahoru a vyzkoušet tu první část trati, takže nejdřív nahoru tímhle s tím obrovským schodištěm. Jo, hele, včera nám vlastně celý den docela hodně foukalo, takže ten trénink nebyl nějaký moc kvalitní, takže dneska máme trénink už od rána 7 hodin, už jsme tady, takže to není úplně moje hodina, v který bych normálně jezdil, ale nedá se nic dělat, takže teďka bychom měli mít nějaký 2 hodiny trénink a budem doufat, že nám počasí vydrží, no. Let's go!
situace je zhruba následovná. Měli jsem fakt malinko tréninku. Třeba ten poslední skok velký jsem skočil, tuším, že 4x. Celý trati jsem trošku víc jíst, ale rozhodně jako jsem tam nedal celou nějakou jízdu nebo všechny triky, co bych si představoval. Ale rozhodlo se, že se pojede kvalda, takže vidím to tak, že prostě si to projedu nějakou pohodovou jízdou a budeme doufat, že potom se odjede ještě v finále nebo že to ještě nějakým způsobem bude dál pokračovat. Rozhodně nechci úplně riskovat, takže projedu si to, doufám, že dám nějakou jízdu a uvidíme, jak to potom bude pokračovat dál. Pořád ještě jsem v Kodani, kde jsem byl na závodech Red Bull Copenride, který teda úplně nevyšly dle představ, ale to nevadí. Budu se snažit tady z toho pobytu vytěžit co nejvíc a proto se budu podívat na místní street, protože vypadá to, že je tady spoustu skvělých spotů na ježdění a nebudu na to sám. Dneska je tu se mnou Sam Pilgrim a Tom Eisted, takže skvělá partička a těším se na to, že kouknem, jaký tady v Kodani mají streetový spoty. Hele, a první spot, který jsme našli po cestě, je tady ten takový rádiusovitej bank, nebo co to je, tady přímo u řeky. A co jsem viděl, tak tady ve městě vypadá, že je fakt spoustu streetových spotů, takže dáme první nějaký trik tady. Yeah. Oh yeah. Down there. Proper danger. I'm not doing that. Yeah. Get Manny. If I have to do it, yeah. Get Manny. Okay, I'll follow you then. Manuál a měl jsem přední kolo tak takhle vysoko. What he said. What he said. You got Hello. Some tricks? Doing the handers. And can. One for can. It's a different can. No footer. Handy bar. Ooh.
Oh. What'd you do? Oh, I just hit my heel. Oh, like real bad. Ooh. Ooh. I just whacked it down. I'll be fine, I think. Oh. Bloody street riding. Fuck. Just clipped my back wheel. Ah, no, I won't be fine, I think. What do you want us to do? Anything? Just wait. Dude! Oh! Would you whack the girl down? Yeah. I think you hooked your hip pedal on the... No. I just the back wheel on that metal thing. Oh! Yeah, I didn't even see you. Dude! You better see it from your angle, Phil, on there. Hele, tak to je všechno. Nic víc, nic míň. Byl to v podstatě takovejhle docela, myslím si, že nevinně vypadající pád, při kterým jsem si zlomil nohu. Je to docela vtipný, že se mi to stalo u něčeho, kdy jsem spadnul prostě z půl metru, protože myslím si, že občas dělám trošku větší věci než tohle z toho. Ale podařilo se mi spadnout tak nešikovně, že jsem si zlomil patu a navíc jsem si pochrumal ještě nějaký další věci v noze. Takže momentálně to vypadá na to, že si budu muset dát takových 5-6 týdnů klid a potom samozřejmě nějaká rehabilitace, ale doufám, že to nebude úplně moc komplikovaný a že stihnu aspoň kus té podzimní sezony. Pro všechny z vás, co se třeba chystali na Bikefest do Kálnice a chtěli se tam vidět, tak já na Bikefestu budu, samozřejmě nebudu jezdit, ale měl bych tam být celý víkend, takže určitě rád se všema z vás uvidím. A myslím si, že odtamtud plánuju i nějaký obsah, nějaký videa, samozřejmě to nebude moje ježdění, ale mám nějaký věci v hlavě, takže myslím si, že se můžete těšit i na nějaký videa, že to nebude úplně stopka na celou tu dobu té rekonvalescence. Tahle cesta do toho Dánska se úplně nevydařila, jak co se týče těch závodů, kde si myslím, že to mohlo být fakt super, ale ty podmínky a to počasí bylo fakt strašný. A všechno si to nějakým způsobem jakoby nesedlo. A pak samozřejmě tady tohle zranění, které mě teďka na chvilku aspoň vyřadí z provozu. No nic, tak já myslím, že pro tohle video to bude všechno. A já se budu těšit s váma co nejdřív zase na viděnou. Tak se mějte pěkně a zatím čus!